Tak čo tě udělá, vítajte pri našom ďalšom dieli. V dnešnom dieli budem hrať minuhac na Qplay, lebo potrebujeme veci na natáčanie. Jo, vole, vím co říkám. Takže vole, vyrobím si jaký vole kyblík, protože potřebujeme. To ty vole, když se staví, vole, jsou celkem hluboko, ne teda vysoko, sorry. Tak takže půjdeme na ně. Dám si armor, vole, jebu na to, nebudu se tady vole schovávat. Sorry, že mi vrže židle, protože vole Skrillex, vole mě navštívil, nevím. Ale tam ty jebu, vole, jsou moc vysoko. Kurva, vole, full damage jsem dostal. A teď ne, protože jsem dobrý. A klačil jsem to. S water MLG bucketem. Ok, půjdeme nahoru, lebo potřebujeme kýly na to, aby som mal statistiky. Ok, ale vykopu, aby mě neschodili. Vám, že mě ne... Oni o mě ví do píči. Oh fuck. Ok. No, já někoho zabil. Jsem rychlej. Jsem jak ninja. Ne ten z Fortniteu, ale normálně. Ok. Spadaj. Ha, neumíte to vůbec. Jsem prostě nejlepší na světě. Ok, vyrobím si pult, lebo aby se mohl odhazovat hráče. Okay, ty do piče, vole. Ahoj štropiče. Tady jsou jich spelavícký, jo, super, ty vole. Tak to bude dobrý, počkej, já potřebuju anvilku, teď mi to došlo. Jsem si to, já jsem enchantovaný před portem jako správný Galactus, takže si tady spojím ještě tohle. Tak, jsem prostě rychle jak Galactus, tak už rovnou enchantuju před portem. Co umíte vy, píči, kurva, mi se zase zresetoval, vole, ten. Tak, na Gčko to mám. Jo, mám. Perspektiv mod, vole, jsem si nainstaloval včera. Superový, že jo? Si vystavíme nahoru, vole, a půjdeme zničit. Co mi na to říkáte, jo? Ty vole, kurva, jsem retard, vole. Hej, tam na něco jde, vole, to jdu zabít. Čau, jak se máš? Ty jo. What the fuck? Co to za hity? Oh fuck, já si na mapko, protože se bojím. Oh je. Ty vole, kombo. Ty pičo, mě dává. Mě zabije. Ok, já si dám mapko, protože jsem píča, neumím ani varzáka dát. Proč zdrhá? Což retard, vole? No zvele Fuaero nějak tě zachrání, vole. Tak. Teď mám, vole, spítku, takže mě neuteče. Teda spívku, jak říká Galactus. Ok, to bylo divný, to no. Takže mám... Fire match, tak to je dobrý. Co měl za věci? Tu brandal, ty vole, totální měl, tak to si dám na sebe. Tak to, aha, tak já myslím, že je dobré, ale on to našel v dungeonu. Čau. Aha, počkej, proč dělali Skybase, když nejsou ani naenchantovaný. To jsou prostě, vole, logiky. Ok, takže jdeme nahoru. Tudy. Ne, tamhle jsou lidi. A tam nic nebylo. Bohužel. Ok. To bylo kombo, viděli jste to? Ok. Ty pičo! Co ke mně, vole, nabral? Umři, ty vole, aspoň schoř, prosím. Ok, teď jdu do tohohle. Ok. Co ke mně nakládaj, vole? To zapálím. Tak, ty zhebni. Chcete regent, díky. Jsi mrtvej, podle mě. Doufám, díky. Teda proč děkuju. No vle, borde sežere ty dobrý věci, úžasný. I když to bude Protection 2, ale prostě všechno je dobrý, já jsem optimista, všechno je dobrý. Hej, takže spojíme si nějaké věci. Tady. To si spojím. Tak a ještě nic nemám, vole, takže seru na to. Ty spadni dolů. Spadni dole! Počkej, aha, myslím, že to můj teammate, on se to seká. Vole. Pes tak, vole, programoval, vole, Gamer SVK. Ok.
Ten má ironovou helmu, takže to je easy. Ne, ty jdi pryč, prosím. Má heky, nicht! Ne, ty mě šteješ, vole. A chci zabít tvýho teammatea. No pičo, mám aim jak, vole, Galactus. Vyšla mi zpívka. Neutíkej mi, já tě chci zabít. Neutíkej mi. Jsem dobrý. Mám 10 kilo, tak to je nejlepší, jo. Počkej, co jsem vyhodil, leprut. Jsem otevřel inventář, protože jsem, vole, dobrý. Ale tam je dole Alex, budeme zabít. Protože mám rád zabíjení. Že jsem dobrý. Umři. Co to fuck? Co tu je, vole? Jaký, vole, transformer, vole. Ne, schoř, prosím. Jo, neschořel. Nevím proč. Měl schořet, ale neschořel. Ale aj tak jsem ho zabil, takže to je jedno. Tady je česká, co v ní bude? Ty vogo, tak to je nejlepší na světě tohle. Já to už mám. Aha, nic. GG, vole, jsem dobrý. 11 kilov, tak to je dobré.